pátek 31. května základní škola Mlýnská oslavila Mezinárodní den dětí, a to netradičními sporty. Sportovní den poprvé. Zahajuji tímto dnešní olympijsko-sportovní den, který se pronese v duchu zásady, o kterou se v olympijských kláních zasadil Pierre de Coubertin, tedy citius, altius, fortius, rychleji, výše, silněji. Tímto slibem se zavazuji, že při účasti na olympijských hrách po slavnostním nástupu, který proběhl v duchu olympijských tradic, se žáci druhého stupně pustili do soutěžního zápolení. Dnešní den slaví děti svůj svátek, mají Mezinárodní den dětí a proto i my jsme se snažili dětem dát nějaký dárek. Žáci dneska budou plnit netradiční disciplíny. Ty disciplíny jsme pojmenovali podle sportu, které jsou normálně na olympijských hrách. Takže máme tady disciplínu například hokej, ale není to klasický hokej, je to slalom florbalovým míčkem pomocí koštěte. Druhá disciplína je sumo. Opět to není sumo jako klasický, ale je to zápolení pětičlenné skupinky mezi sebou. Máme tady střelectví, to znamená střelba z pistole. Opět nestřílíme z pistole, ale děti mají zavázané oči a házejí pytlíkem na terč. 3, 2, 1, start! Máme tady skok vysoký, to je klasická atletická disciplína, máme tady netradiční sprint, běh na 60 metrů v gumákách, máme tady štafetu, opět netradiční štafetu, kdy děti si nepředávají štafetový kolík, ale předávají si jednotlivé svršky oblečení. Další disciplína je skok s nožmo do písku. Další disciplínu, kterou bych zmínil, je jezdectví. Opět tady nemáme žádného koně, ale děti budou zdolávat trasu pomocí skákacího míče. Jak jsme mohli vidět, žáci zvládli všechny sportovní disciplíny a o radost a nadšení nebyla nouze. Byl tak zdárně a sportovně oslaven Den dětí. Pro Mohelnickou televizi Luboš Boček.